Asus PG42UQ jsem jako hlavní herní monitor používal pouze chvíli, ale i za tu krátkou dobu jsem si ho naprosto oblíbil. Pojďme se společně podívat, jaký technologie nabízí a zda jsem náhodou nenarazil i na nějaký drobný nevýhody. ASUS PG42 UQ je nádherný 42-palcový OLED monitor s podporou 4K rozlišení a vysoký obnovací frekvence 138 Hz po přetaktování. Je to poprvé, co ASUS používá technologii OLED v kategorii herních monitorů a je to i poprvé, co jsem si OLED vyzkoušel a řeknu vám, že přecházet zpátky na LCD se mi už jen tak nechce. Největší výhodou OLED technologie je skvělá responsivita displeje, což ve zkratce znamená, že je obraz při hraní krásně ostrý. Zapomenout můžete na rozmazaný objekty ve hrách, na ghosting artefakty a podobně. No a druhou výhodou potom je nekonečný kontrast a tím je opravdová podpora HDR. -ka. Každý displej se dokáže individuálně rozsvítit a nebo stmavit, takže v jedné části scény dokáže monitor některý pixely úplně vypnout a zobrazit tu krásně hlubokou černou barvu bez jakýhokoliv zbytku podsvícení další části obrazovky potom dokáže nádherně vykreslit světlý části, například pouličních světel nebo ohňostroje. Možná si říkáte, že tohle všechno zní skvěle. Proč dneska nejsou všechny herní monitory OLED? Za prvý výrobci stále bojují s vypalováním obrazu a to je problém při používání monitoru na práci, kdy máte na dolní liště neustále statické ikonky nebo pracujete ve statickém okně pro O ledu zkrátka tenhle statický obraz nějak nesvědčí a po delším čase používání můžete narazit na první známky vypálení. Asu se snaží tenhle problém eliminovat heatsinkem na zádech monitoru, který dokáže lépe odvádět teplo z panelu a a tím i předejít vypalování, ale upřímně bez dlouhodobého testování je samozřejmě těžký udělat závěry. No a potom druhý problém OLED monitorů spočívá v horší svítivosti. Dneska totiž i levnější IPS LCD panely dosahují jasu 300 nitů a více, což považuji jako ideální hodnotu pro práci v osvětlené místnosti. Oproti tomu OLED monitor musí jas snižovat podle toho, kolik světlého obrazu máte otevřenýho. To znamená v malém 2% bílým okně dosahuje Asus PG42UQ i 460 nitů, ale v případě otevření velký bílý stránky ve Wordu na celou obrazovku se dostáváme na velmi nízký jas 110 nitů, což pro práci nebo hraní je opravdu málo. Důvod snižování jasu je opět teplota, protože pokud byste na obrazovce svítili všema pixelama na maximum, sice dostanete skvělý jas, ale vypálení obrazu vás potom nečeká do pár let, ale spíš do pár týdnů. Pojďme se teď ale zaměřit na to, co žádný LCD panel typu TN, IPS ani VA nedokáže zduplikovat a sice skvělou a téměř instantní odezvu displeje. Kterou pro vás mimochodem již nově dokážu měřit. Mám ve studiu nový nástroj, který dokáže krásně dokumentovat průběh jednotlivých přechodů. Tímhle testu je, jak rychle dokážou pixely měnit stav z jedné barvy do druhé a ne, není to žádný syntetický test, ale je to reálný využití. Když totiž hrajete FPS tituly a rychle se otočíte, tady se Akira poznáte rozdíl mezi rychlým a pomalým panelem. Rychlý panel bude ostrý a nebude mít žádný ghosting ani jiný artefakty jako panel pomalý. U pomalejších her odezva displeje nemusí být perfektní, ale třeba v Apexu, Valorantu nebo CSGOčku, kde probíhá spoustu rychlých pohybů, je odezva pixelů klíčová metrika. Když vám nyní ukážu graf nejlepší odezvy displeje napříč pěti monitory, který jsem za poslední měsíc otestoval, vidíte jasný náskok OLEDu, ledu. Dotahují ho pouze rychlý TN panely, které mají příšerné barvy a proto už je dneska nedoporučuju, a taky dotahuje 360 Hz IPS Asus monitor. I ten má ale potíže. Zajímavostí OLED monitoru taky je, že si drží skvělou odezvu displej napříč různýma obnovacíma frekvencema. Pokud používáte G-Sync nebo FreeSync pro hraní náročnějších her při 60 fps, Asus PG42UQ vám stále nabídne stejnou odezvu okolo 1 milisekundy, což je velká výhoda OLEDu. Jako druhý příklad vám totiž ukážu IPS monitor Asus PG259QNR, který má při 360 Hz rychlou odezvu, ale při skoku na 60 Hz vidíte rapidní zhoršení. Tady už hraní na nižší FPS, znamená potom horší obraz. Monitor je potom certifikovaný pro G-Sync, bohužel ale bez dedikovaného NVIDIA čipu, což bych u takhle prémiového produktu už očekával, a taky umí variabilní obnovací frekvenci přes AMD FreeSync. Kalibrace displeje z výroby není úplně perfektní, spozoroval jsem drobný odchylky v gamma křivce a taky pár nepřesností vůči referenčním barvám, ale ve výsledku průměrná delta E 2,47 není zas tak špatná hodnota a řadí se barevnou přesností spíše k průměru. Samozřejmě pro grafické práce je potom nutný udělat vlastní kalibraci a po kalibraci jsem se dostal na průměrnou delta E 0,6. Typy pro nastavení monitoru a nebo ICC profil ke stažení najdete u mě na webu keyboy.cz. Je tam i spoustu dalších monitorů a notebooků čem ale Asus PG42UQ dominuje, je šířka barevního gamutu. Obsahuje totiž téměř 95% pokrytí profilu DCI-P3, což je nadprůměrná hodnota a díky tomu je monitor nejen vhodný pro grafiky, ale má i správnou podporu HDR. -ka. Aby totiž displej dokázal vykreslit vysoký dynamický rozsah, musí totiž barvy i podporovat. A v mém checklistu pro HDR -ko, monitoru dávám zelenou. Podporuje 10 bitů, má přes 8 milionů podsvícených zón a přesahuje i ten minimální požadavek, 90% pokrytí profilu DCI-P3. Jenom teda zamrzí trochu nižší maximální jas. S podporou HDR -ka potom souvisí i hodnota kontrastu. Čím vyšší poměr černý kubír je, tím lepší je vykreslení tmavých scén. A jak vidíte, OLED má nekonečný kontrast, protože dokáže úplně zasnout a tím i zobrazit tu opravdovou černou barvu. A ještě jedna zajímavost. Pokud pracujete v noci, většina LCD panelů nedokáže dostatečně smavit jas, světlých dokumentů a stránek. Asus PG42UQ dokáže ale jít až na 15 nitů, takže vám v noci nevypaluje oči. Pěkná výhoda. Herních let monitorů už na trhu několik existuje, ale většinou se jedná primárně o televize, ke kterým máte dedikovaný ovladač, musíte ručně vypínat a zapínat, což není úplně komfortní. A sud do tohle monitoru implementoval standby režim, takže se monitor automaticky zbudí a nebo vypne dle stavu vašeho počítače. Už je to teda opravdový monitor a nikoli televize. No a oproti ostatním OLED v úvozovkách monitorům, tady navíc máte podporu DisplayPortu, protože HDMI nachází využití spíše u konzolí a jiných entertainment systémů, ale pro počítačový hráče je využívanější právě DisplayPort. Ten jinak právě umožňuje to přetaktování na 138 Hz, HDMI zvládá pouze 4K při 120 Hz. Konektorů tady jinak máte spoustu, dvě HDMI 2.1 pro herní konzole, další dvě HDMI 2.0 pro ostatní příslušenství a taky spoustu USB portů, dvě USB 3.0 na pravý straně a jedno USB Ačko na horní straně monitoru pro například připojení webkamery. Tohle je šikovná věc. Jenom je škoda, že monitor nemá žádný USB-C pro přenos obrazu a zároveň dobíjení laptopu. U takhle prémiovějšího produktu bych už tuhle funkci očekával a stejně tak bych očekával i možnost lepší ergonomie pro otáčení monitoru do stran nebo do výšky. PG42 UQ bohužel umí pouze naklánět monitor v drobném úhlu k sobě a od sebe, což úplně nestačí. Pokud byste monitor chtěli ovládat z dálky, balení je přibalený ovladač a potěší taky parádní audio výbava od Harman Kardonu. Tohle jsou asi nejlíp znějící reproduktory, který jsem u monitoru kdy slyšel, protože tady je i dedikovaný 15W woofer pro pořádný basy. Zajímavostí je dále antireflexní pokrytí displeje, který rozpiluje světlo, který dopadá na displej, ať už z okna, žárovek nebo třeba lampiček. Monitor tímhle eliminuje nepříjemné odlesky a můžu říct, že to funguje fakt velmi pěkně. A pro lepší práci ve Windows Asus implementoval ještě jednu funkci, kterou nazývá jednotný jas. Používání OLEDu jako pracovního monitoru totiž způsobuje problém neustálý úpravy jasu. Zvětšíte bílý okno, jas se sníží, naopak zmenšíte okno a jas se zase pro změnu zvýší. Pro práci je tohle velmi rušivý a funkce jednotný jas tohle řeší. Sníží vám sice celkový jas, ale už dáte s bohem dynamickému upravování svítivosti. OLED monitory potom trpí ještě na jednu věc a sice na nevhodný rozvržení RGB pixelů, kde je potom špatně čitelný text. Tohle Asus u PG42 UQ opět řeší, nevím jaký konkrétním způsobem, protože používá stejný typ panelu, jako mají ostatní OLED monitory, možná jenom pomáhá ten antireflexní povrch, ale text už je tady dobře čitelný a našel jsem pouze pár nedokonalostí, například u ikonky průzkumníka ve Windows, která je po okraji velmi zvláštně vykreslená. No a v neposlední řadě stojí za zmínku, že jelikož se jedná o OLED monitor, máme tady i vyšší spotřebu, okolo 75 W. No a jaká je moje celková osobní zkušenost? <laughs> Řeknu vám, že herní zážitek u tohohle 42 palcového Asusu PG42UQ je naprosto skvělý. Velká uhlopříčka vás stáhne do děje a nádherný podání barev i kontrastu je něco, co si naprosto oblíbíte. Ačkoliv pro práci OLED monitory stále nejsou, ať už kvůli riziku vypálení obrazu nebo z důvodu nižšího jasu, pro se stejně jedná o nejlepší technologii a pokud vám nevadí si ji trochu připlatit, budete sakra spokojeni. Jenom je potřeba myslet i na to, že k takovým monitoru potřebujete i nadupanou počítačovou sestavu, která bez problémů zvládne 4K hraní. Tak se potom koukáme na počítače za 50 tisíc korun a výše, když tak doporučený high-endový sestavy najdete na našem Discordu pod příkazem Vykřišník herní PC. Cenu tohle monitoru v České republice zatím nevím, ale po přepočtu ze zahraniční ceny to vychází na 40 000 korun, tedy 1700 euro. Vysoká částka, ale pár jedinců je určitě schopno si za takouhle besty připlatit. Schválně mi napište, jak se vám tyhle trochu techničtější recenze monitorů líbí, protože je to sice hodně dat, ale snažím se je pro vás rozumitelně vysvětlovat a obzvlášť ta odezva displeje je pro recenze monitorů naprosto klíčová a bez těhle dat bych doporučoval jenom zajíce v pytli. Takže nezapomeňte odebírat, protože recenzí monitorů bude daleko více. Zatím se mějte hezky a čau